OK, takže čus, já vás zdravím u dalšího videjka ze hry Roblox a dneska tady máme... dneska tady máme závod. Je to po dlouhý době, sorry, musel jsem si odkašat. Tak, a je to po dlouhý době, takže doufám, že se vám to bude líbit. A plánuju ještě udělat ještě tak 3 závody a potom budou ty, prostě ty hlavní, kde budou soutěžit vítězové, takže určitě... A pokud nechcete přijít o to, abyste se sem napojili, tak určitě sledujte komunitu, dejte odběr, like, zvoneček, ať vám nic neunikne a já si myslím, že můžeme jít na to. Maxvíčku! Jdi do auta, cípáci. Není tady prostě nic ne... OK, hodný, tak. Máme tady soutěžící, máme tady toho Davidozu, Maximiliana, myslím, doufám, Maxmíčka, Sibylu. Potom tady máme Robloxáka, Elmeta. Dolmiuse a Pixlíka, potom tady ještě vzadu nějaký cípáci. Tomáš, Tomi Okamura a Lenka, nice. No a myslím si, že já si můžu mít na to. Budou to zase asi 3 kola, protože v prvním kole postoupí. 2 hours later. Tak, v prvním kole postoupí 7 lidí. Takže jsem zvědavý, kdo to bude. Ostatní vypadnou a doufám, že to dneska bude všechno podle plánu. Tady ty soutěže se je strašně těžký natočit, takže bych byl rád, kdybyste dokoukali až do konce a určitě nezapomněli napsat nějaký komentář, budu za to mega moc rád, co třeba vylepšit atd. A nebo do příští nějaký překážky, mapy, určitě řekněte a myslím si, že můžeme jít na to, hele, nebudu to okecávat. Když napíšem, jste ready? Panika. Ano, všichni jsou ready. OK. Ano, kapitáne, yes. OK, dobře. Máme tady dneska speciální tlačítka, což tady minule nebylo. Tady je prostě ta zábrana a když prostě to otevřem, tak se to otevře tady to, takže já si myslím, že můžeme jít na to. Odstartujeme jim to. Jedna. Teď. Jeďte! Už jenom. Už jenom všichni jde! Robloxáku. Robloxák mě tady nandal trošku. Pixlík jede, ty vole. Tam ještě. Davido za kámo. Ty bogo, Dolmius to tady trošku neza... To, co tam dělá? Co tam děláte, hoši? Dolmius, jeď. OK, afkující Dolmius, pěkně. Dobře. Teď tady musíme trošku cestovat lidi, takže sorry. Decentní přesun. Typu. Neptejte se, kdo tohle dělal. Už jede, to máš kopit, pojď kámo. Pojď na to. Už je to. OK, já skáču taky dolů. To máš kopit, dobře. Trošku jste nedobrzdil, kámo. OK, a naši těší sice tady trošku sekli. Trošku se tady. Ale mě spadlo auto do vojdu. No tak to seš dead, kámo. Moje auto kur... OK. Cenzurovaný pěkně. Týpek se tady vy... Ne, já jsem spa... OK. Jsme tady zpět. Trošku se to nepovedlo, no. Technický potíže, ale OK. OK. Už jsou tady zase všichni ready. Doufám, že nikdo nejede. Doufám, že všichni... OK, oni to tady... Dobrý, hoši. Svíčku. OK, jdeme to znovu odpočítat teda. Na... Teď. Ječte, hoši, už jedou všichni, yes! To, what? To červe... OK, všichni to dali. OK, co se tady stalo? Ale už jedou... už jedou všichni, hoši, ty fuck. Hoši, co to je? Jeďte všichni, ty fuck. OK. Tomáš Kopic trošku nedobrzdil. Tady Lenka Hermelínová, kámo, kam jede? OK. Proč tady blokuješ Kopice? OK, lidi, tady tomu se říká normálně ty moje botáčka smrti, protože Pixlík. Pixlíku! Ježišmarja. Stav OK, Maxmíček se tam trošku lagnul decentně. OK. Hoši, co tam děláte? Rý. OK.
Pí, no pěkně, kámo, pěkně. Buď slušný, kámo, buď slušný, tyhle. Pixlík už, ok, Pixlík už je pryč. Ty Maxvíček tady furt bojuje, ty vole, pojď, kámo, pojď, ty. Šlápni na to. Max mi mu trošku pomohl, ty vole, pojď. Ty vole, trošku ho tam šoupni. Yes, nice. Nice, kámo, už projeli, yes. Fogo, GG. A Tomáš Kapic tam furt laglejt. Ok, ten to asi nikdy nevyjede. Ok, Max už tady, ok, nenachytal se do té díry, let's go, ty vogo, tady je totiž díra do voidu, lidi, byste nevěděli. Wow, takhle prostě skočíte do voidu, to je hustý pocit celkem. Ok, tam, Maxiček tam bojuje, kámo, jeho auto! Ok, lidi, já jsem trošku zase odcestoval decentně, no decentně. Já to vůbec tady nechodím celou mapu vždycky. Takže, jo, jsme tady, doufám, že se vám aspoň to má trošku líbí, ty lampy jsou celkem very nice. Ok, tady už, ty vole, Maximilian tady jede, let's go, kámo, pojď na to, ty. Ježišmarja, co to bylo za zpátečku, kámo, jako klídek, klídek. Tvogo, dá to lidi. No konečně dal to, yes, dobře, GG. Nice, dal to, Maxmíček to dal, yes. Maxmíček tady běží pěšky, ok. Pojď kámo, pojď na to. Nice, bohužel jeho auto skončilo na obrubníku, takže z toho důvodu jde pěšky, no. Ok, tak jo, jsem tady už na konci. A ještě Maximilian tady dojel, nice, to je třetí postupující, už tady i Davidoza a Pixleak. Oh shit. Okay. Ty auto, to se asi nebudu všímat. A ještě Max přišel pěšky. Let's go, kámo. Yes. Let's go. Ok, máme teda už 2, 3, 4 postupující. Okie dokie. Koukám, že tady se někteří zabavili, třeba jako Pixlík. Ok, ty auto se trošku bugujou decentně. Tomáš Kopic, let's go! Yes! Takhle se to dělá, lidi. Když se doma nudíte, tak... prostě... Víte co? To asi nemá komentář. Lenka to dala! Let's go! Lenka dorazila. Ok, tak máme 3, 6, 5... Ok, 6 postupující. Ok, chcete říct něco do videa? Emete, říkej něco. Poslední s Bohem, joj. Já mám ještě chviličku. Dobrý den, dejte like a sub a pápa. Ok, dobře, dobře. Víte, co máte dělat, hoši? Či dejte odběr, protože se to vyplatí. A Emet nám něco řekne hezkýho. Tak dejte sub, ať je nás tu 1250 a like it. Yes. Lajčík, yes, yes, yes. Dejte odběr, hoši. Dejte vážně odběr. Kdo bude sdílet, tak je největší pán, takže... Ok lidi, máme tady teda další postupující. V minulém závodě vypadly Sibila a Maxmíček. Ten, teda Emmet, takže... Teď postupuje Davidoza, Max je tady. Pixlík, Tomáš Kopic, Lenka a Maxmíček. Doufám, že to říkám dobře. A dneska teda doufám, že to daj. Doufám, že postoupí tři. Už jedou, let's go, už vyjeli. Tomáš Kopic mě tady trošku sejmul. A Lenka, pojď na to, Lenko. Ne. Ok, už jedou, dobře. Tady Max jede, Max, pojď kámo, to auto je kiks. Já se vznáším, já si létám. Kámo, ty auta jsou nějaký ok, Tomáš Kopic to pravděpodobně nedal. Nedal to. Dal to, let's go, Kopic, pojď. Ty bogo, let's go. Ok, Kopic už jde, Kopici. Pojď na to, pojď na to. Ty vogo! Lajka! Ok, měli jsme tady decentní menší komplikace. Pixlíkovi auto asi trošku. To nedalo, ale ok. Ok, Pixlík se tam zase seknul. Ok, já nevím, ty vole, prostě... Pixlíku, co tam děláš? Trošku na to šlápni, kámo. Davidoza už se konečně začal hejbat trošku. Ne, furt se nehejbe.
Boa. Pixlíku, jeď. Pixlík. Co se tady stalo? Ok, já k tomu nebudu asi nic říkat, jako k tomu... Ok, už se tady naši soutěžící trošku z toho dostali. Pixlíku, pojď! Yes, Pixlík jde, ty vole, Pixlíku. Bacha, bacha, bacha. Yes, Pixlík to dává, už jedou, konečně, yes! Ty vole! Pixlíku! Pojď na to, ty vole, tady, ok, tady co jsou celkem těžký ty vole. Ty tady všichni tři. Davidoza. Davidoza. Ty vole. Oh shit. Ok, Pixlík to dal. Pixlík to dal. Ty vole, Davidoza. Dal to. Davidoza, pojď na to. Ne. Yes, yes, Max. Max to dal. GG Max. Chudák Davidoza, pojď na to. Pojď na to. Kámo, děláš lápky na to, ty vole. Ježiši. A Max je tady už, ty vogo projel. Hezky pěkně, a Pixlíček, tady, Pixlík, pojď to dáš kámo. Vogo, let's go. Prostě, oni prostě jedou, no. Bo. Pixlíku, pojď na to. Vogo, se selak. Ale zase. Můj. To je rejč. Ok, on to asi vzdal. Tam normálně nikdo, kdo to je? Oh, ok, Davidoza, už je tady. Zase, nice. Šokujte. Pojď kávo, to dáš, yes. Nice, už jede. Pojďte hoši. Pixlík. A tamhle ještě nikdo jede. Tak tohle bude těsný. Tomáš Kopic ještě tamhle. Pojď Kopic, tady se rozhodne. Davidoza to... Kopic, pojď! Kopici, pojď! Pojď na to! Fogo. Taky Kopic už to asi nedává. Pojď na to. Kopici, pojď! Let's go! Yes, pojď, už jede. Pojď Kopic, pojď na to. Ještě Lenka! Počkej, že by ho Lenka předběhla? Cože? Že by Lenka to dala? Dřív než... Tak to není možné. Ale jestli to dá Kopic, tak budu počítat Kopice, protože Lenka nemá auto. Takže... Okidoki, takže kdo to dá první? Kopic nebo Lenka, lidi? Kdo to bude? Jsem zvědavý na to. Například je Kopic asi, protože on má auto. Ok, lidi, máme tady finalisty. Ty vlogo tady týra. Máme tady finalisty Pixlíka, Davidoza, Maxe a Tomáš Kopic, takže... Takže jdeme na to. Dejte like, nebo vás zabiju. XD. Ok, dobře. Víte co? Okidoki, takže máme tady postupující 4 finalisti, kteří dneska vyhrajou. Takže jsem zvědavý, kdo dneska vyhraje. Jo, sorry za můj židli, protože... Víte, jak furt drže, takže... Dobře. Máme tady Maxe, máme tady Tomáše Kopice, Davidoza a Pixlíka v červené autě, ty vole, pěkný lak, kámo, ty vole, let's go. Ok, dobře, tak jsem zvědavý, kdo vyhraje, protože tohle vážně bude napínavý a ještě se koukejte do konce. A já si myslím, že nebudu to zdržovat vůbec, jdeme na to, hele. Ok, let's go, tak jo. Sugar Crush. Ok. Takže copyright, to je hned rovnou, díky, Pixel, díky. Tak jo, jedem. Jeďte, hoši. Jeďte, let's go, yes, už jedou. Ty pogo, všichni to dá... OK. Trošku kalamita tady na začátku. Jeden týpek má trošku náskok, ale OK, nikdo se nevzdává. Ty pogo, Tomáš Kopic. Teď to trošku bloknu. OK. Dobrý, už jedou. Tomáš Kopic jede, pojď kámo, let's go. Pogo, to dáš, já ti věřím. Ty pogo, jeď kámo, jeď na to, ty... OK, kámo. Ty vole, dobrý. Ježiši Kristoši. Konec. To snad ne.
OK, máte tady teda. OK, už pokračují naši závodníci. Let's go. Máme tady Davidoza. Bych se ho zase dostal pěkný náraz od kopice. Bogu, kámo, jako tohle nemá komentář, já nevím, co mám říkat, hoši. U nás dneska sněží, takže... Nemůžeme to napsat, jaký je počasí vývoj, hoši, hele. Máme času dost, já tady někdy on nebyl, hele. Ne, kecám, samozřejmě musíme točit, že? To si děláš strat srandu ze mě. To jsem tam zase laknul. Zapchá, Pixiku, co to vůbec znamená? Co to vůbec znamená, kámo? Ok, už se tady z toho nikdo dostal. Pixiku, pojď na to ještě. Pixiku, ne. Pixiku, tady trošku lak. Pojď. Kámo, teď se snaží. Se snaží, ale... Pixiku! Šokujte stylem. What? What? Oh, OK, už jde, dobře, dobře. Pixel, jeď, pojď. Pixiku, ne! Pixel, teď nesmíš, jeď. Ty vole. What the fuck? OK, kámo, tohle není normální prostě. Vidíte, si tady počkáme na Pixlíka lidi. A Pixlík už jede, let's go, ty fogo, taková, hey, nice. Jede Pixlík, už jede. Okidoki, takže čekáme na posledního finalistu, což je Pixlík, takže čekáme na něj, bude třetí. A dojede se ještě pro to místo, pojď na to Pixlíku, to dáš, já ti věřím. Ty fogo. A už jede Pixlík, pojď na to, přejede čáru, yes, nice, a je tady, dovez i kopice, skvěle, nice. A první tady byl teda Max, takže Max vyhrává. GG, Maxi, GG. Takže, že jsi tady vyhrál event, já ti gratuluju. Můžeš říct něco do videa, jestli chceš. OK, nice. OK, tak já ti děkuju, že jsi zúčastnil a tohle to pro dnešní video bude všechno, lidi. Určitě hoďte like, odběr, budu za to mega moc rád a mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Pa, pa.